bojů extraligových, tedy přesně řečeno extraligových seniorských, protože v těchto dnech vrcholí také juniorské soutěže a jak junioři, tak dorostenci mají rozehrány série semifinálové. Včera se v Pardubicích hrál odvetný semifinálový zápas play-off extraligy juniorů mezi domácími Bílem a Vsetínem. První utkání skončilo vítězstvím Vsetína 4-2. Radíme takovou taktiku, aby jsme vyhráli, že? A ta taktika z ní prostě nedostat gól, chytit začátek utkání, hrát zodpovědně, trpělivě. Hrajeme doma, tak se budeme snažit pochopitelně útočit, střelit první branku a hrát jako hrát do ofenzivy. Více poslouchali rady svého trenéra domácí, zjistili se do soupeře schopný bojovného mládí. Gólové šance se střílely v rychlém sledu za sebou a branka byla na spadnutí. Bojovnost však občas přerostla v únosnou míru. Hostující nejkaždé už v 8. minutě vyloučena až do konce zápasu. Přibližme si ve stručnosti hrací klíč juniorské extraligy. V základní části se hrálo ve dvou desetičlenných skupinách, moravské a české. Postupnou eliminací nastoupily nejlepší celky z každé skupiny k semifinálovým bojům. Kromě tohoto výrazně bojovného utkání v Pardubicích se hrálo i na severu Čech, kde domácí Litvínov hostil loňského vítěze a obhájce titulu Pražskou Slávii. Tak já si myslím, že je velice dobrá, že samozřejmě by se dalo ještě zlepšit různýma třeba posunem hráčů, aby tam hráli starší hráči, to je můj názor, ale jako co se týče kvality je velmi dobrá. Prvního gólu se v Pardubicích dočkali diváci až ve druhé třetině. Hezkou akci zakončoval Pavel Dvořák. Už za minutu po spolupráci Koláře s Vítkem byl stav 2-0 pro domácí a radost byla oprávněná. Pardubičtí stále dřeli, byli bruslařsky rychlejší, jejich tah na branku nepolevil ani ve třetí části. Dobře obsazovali vsetínské, kteří včera rozhodně nepřesvědčovali o svém postavení v tabulce. Na 3-0 zvyšoval Petr Koukal a v samém závěru upravil na konečný stav 4-0 Aleš Hemský. Pardubice vyrovnali stav série na 1-1 a o postupujícím do finále rozhodne až třetí zápas v Hradě Vsetíně. Určitě jsme chtěli doma vyhrát, přišlo hodně lidí a všichni chtěli. A co další zápas? No nevím, bude to tam hrozně těžký, bude důležitý jako dneska dodá prvního góla a od toho se celý ten nápad to odvíje. Zítra se bude rozhodovat i o druhém finalistovi, protože také Litvínov dokázal porazit Slávy a stav série je nerozhodný 1-1, stejně tedy jako Pardubice předtím. To v play-off dorostenecké extraligy už je rozhodnuto o finalistech. V finále si zahrají České Budějovice, ty porazili Plzeň 2-0 na zápasy a Sparta. Spartané si poradili 2-0 na zápasy s Kladnem.